Do závodu historických modelů letadel SAM 78 bylo přihlášeno celkem 52 modelů. Závodníci na modelářské letiště v Janové přijeli jak z okolí Vsetína, tak také z Třince, Vyškova, Mělníka nebo ze slovenské Žiliny. Pravidla jsou daná tím, že tam je omezený, jako že se musí stavět jako podle původních plánů. Jo, musí být dodržen původní materiál, co se používal, překlíška a takovéhle věci, jako smrkové nosníky. Takže tady nemůže se použít žádný moderní materiál, jak je laminát, uhlík a takovéhle věci. Kouzlo je hlavně v tom, že jsou to ty staré věci, které se dělaly před 50 lety a víc, protože v téhle kategorii těch historiků se lítá s modelama nejmladšíma z roku 54. No a starší samozřejmě. Takže tím pádem jsou to takové ty staré vzpomínky těch lidí, kteří to zažili osobně jako já třeba, protože já už tomu lepím tyhle od 44. roku lepím modelky. Na ploše bylo vidět i některá drsnější přistání, s tím si ale klasické konstrukce modelů docela dobře poradili. Toto mal za sebou asi 3 také poriadne havárie s motorom na plný plyn a nič sa tu nestalo. Všetci sa divili, keď som to na súťaži len znova složil a hodil som to a išlo to letět. V té době ti modeláři byli na vysoké úrovni, i když neměli takovou techniku, tak tyto letadla se vyrovnají dnešním letadlům, co se týče kluzů a všeho, a tím, že to má tu elektriku, tak v podstatě to udělá takové časy, jak dneska nové letadla z uhlíkových vláken. V kategorii Open dosáhl nejlepšího času Ivan Poněc z Žiliny. Kategorii E-Sport 400 vyhrál Bohuslav Hečko z Třince. Klasický pohon reprezentuje kategorie Texaco, kde si první příčku vybojoval František Šerý z Valašských Klobouk. A v kategorii Wakefield dosáhl nejlepšího výsledku Ivan Šebánek z Mělníku.